že Radku v Plzni jste odehrál 25 zápasů a připsal jste si 29 bodů, to je úctyhodný počet. Tak určitě jsem rád za to a myslím si, že s tou misí jsem spokojený. Spolupráce s Vlasákem a Strakou, to musí být pro vás obrovská zkušenost. Tak určitě. Čem je pěkný. Je pěkný si zahrát s takovýma hráčema, co prošli, dá se říct, světem a co tam taky umí hrát. Rozdíl je v tom, že pak už že v téhle době každý hráč umí bruslit. A ty rozdíly, to už jsou pak taky ty malé detaily, kdy ten hráč umí používat hlavu a víc u toho přemýšlí a je víc hokejovější, víc hravější a to prostě oni oba dva jsou. To jste se stal jakýmsi hrdinou, cítíte to taky tak? No, to je taky přehnaný, to je zveličený. Já si myslím, že hrdinové kluci budou, pokud se do toho budou dostanou, tak to je na medaily. Jak říkáte, Indiáni vlastně po vašem boku i po počtu bodů vlastně mají na dosah playoff, je to takový vaše zadosti učinění? No tak určitě jsem rád, že jsem přiložil ruku k dílu a nějakým způsobem tomu týmu jsem pomohl a mohl jsem zažít, co se mi snad, já doufám, že už nikdy nepoštěstí, že někdo mu odečtou body a je dobrý si to vyzkoušet hrát v tom tlaku a že člověk má pořád ten nůž na krku. Z tohohle pohledu si myslím, že to byla dobrá zkušenost a příprava na playoff. Když komu to vlastně uvolnila hráči do extraligy, jak jim chtěl pomoct, splnilo se to u vás v tom pohledu, že Chomutově jste se tak nějak střelecky trápil a v Plzni tomu bylo naopak? Tak já jsem nějak moc nezoufal, jo. Já jsem věděl, že to přijde, prostě jsem změnil hokejky a hlavně šance jsem měl pořád, jo. Takže to byla jenom otázka času, když tam začne padat, já jsem nad tím nějak nasmutnil a věděl jsem, že prostě to přijde. Byla otázka času, ale říkám, takovouhle produktivitu, jakou jsem měl, i sám jsem byl překvapený. Vlastně pomohlo vám to i po psychické stránce, protože v Chomutově se čekali vlastně jednoznačné výsledky, což moc nebylo, a v Plzni jste to vyloženě užíval, ty zápasy. Tak určitě, no. Když bych to porovnal, tak myslím si, že tady v Chomutově je zbytečně moc velký tlak na ty hráče, jo, že myslím si, že spíš trenéři by si to měli vzít více na svý bedra a spíš tě hráče motivovat po psychické stránce a pomoct jim, aby se ty zápasy vyhrávali. Jo. To byl případ v Plzni, kdy si myslím, že pod tím tlakem ty hráči byli ještě víc, ale prostě ten Marian Jelínek uměl to vzít na sebe a uměl to ten mančaft tak namotivovat a psychicky připravit, aby to mužstvo vedlo 100% výkon a dá se říct k jeho prospěchu, aby ten mančaft byl úspěšný a získal 3 body. Takže pokud to můžu tak nějak porovnávat, tak je zbytečný na nějak na hráče křičet nebo prostě zvedat hlas, ale spíš jim pomoct po psychické stránce, protože každý hráč je jiný a každý hráč potřebuje něco jiného, někdo pevnou ruku, někdo potřebuje pomoct, poradit, pozbudit, takže to je individuální. Jaký jsou teď pocity vlastně z návratu do Chomutu? Pořád stejný, to vlastně KLH Chomutov je můj mateřský tým a prostě já se teď pomaličku budu připravovat už na playoff a jako celý tým. To je náš nejdůležitější krok k tomu, aby se naše mise splnila, nebo po čem každý tady toužíme. Zdejší fanoušci už se vás nemůžou dočkat, jste za to rád. Je to příjemný, taky se na ně těším, že jo. Doufám, že nám vytvoří pořádnou atmosféru a nebudou mít s náma taky někdy strpení a budou stát při nás ve zlým i v dobrým. V čem vidíte vlastně největší problém s adaptací na první ligu? Je to ve stylu pískání rozhodčích, že vlastně některé fauly nepískají oproti extralize? Tak když to porovnám obě dvě soutěže, ten skok je hlavně v tom, že extralize je víc o systému. Ty hráči to dodržují a přece v té první lize ty hráči lítají všude a nikde a je to takový hurá hokej.
Tam, já si myslím, že největší rozdíl je, kdo jak je dobře připravený bruslařsky, protože to bude rozhodovat, až ty zápasy budou v play-off chodit dva po sobě a dva dny volno a další dva po sobě, tak bude záležet, jak ten mančaft je bruslařsky na tom, aby to všechno ubruslil, protože ten hokej moderní je všechno jenom ubruslení. Pokud nebudete bruslit, nebudete budou používat, tak můžete porazit někoho. Chomutov vlastně ztratil první pozici, jak je to vlastně důležité? Pro mě pořadí nehraje nějakou obzvlášť roli, jo. To je, možná je to trošku psychická výhoda některých lidí, ale můj osobní názor je ten, že pokud chcete vyhrát titul nebo postoupit, tak musíte hlavně vyhrávat venku, to je nejdůležitější. Doma je to povinnost a umě vyhrávat venku. To dělá pak ty týmy silnější a většinou ty týmy, který si vezmou pak ten titul, tak právě v tomhle tom jsou dobrý, no, že umí vyhrávat venku, kde se to vítězství cení dvakrát. Dnešním dnem končí přestupní období, vlastně už by se měla vytvořit ta základní sestava pro playoff. Bude stačit ten čas na sehrání týmu? Sehrání týmu, já nevím, jako ten hokej už hrajeme nějaký pátek a každý víme, jaký se systém hraje. Jo. Já si myslím, že svalovat chybu na nějaký, že hrajeme špatný systém, v tom to není. Jo. V tom je si říct, co budeme hrát, jak budeme hrát. Jak už jsem řekl, důležité je, aby jsme bruslili a používali u toho hlavu. Jo. Zbytečně nefaulovali. To bude základní kámen k tomu, aby jsme byli úspěšní. A prostě pak už je to na trenérech, aby složili mlejny tak, aby si vyhovovali a aby jsme prostě měli, dá se říct, na mančaftu všechno. Dobře, díky moc, hodně štěstí. Děkuju.